Hradečtí atleti už využívají novou tartanovou dráhu na ochozu zimního stadionu. Dráha byla položena před několika dny a atletům k trénování akutně chyběla. Doposud se trénovalo buď to s použitím dojíždění do jiných měst, a nebo jsme trénovali venku celoročně plus tělocvičny. Nová tartanová dráha pokrývá polovinu délky ochozu hradeckého zimního stadionu a využívat ji budou zřejmě i jiní sportovci. Určitě to může sloužit na suchou přípravu hokejistů, může to sloužit krasobruslařům, to jsou v podstatě tady domácí, potom si myslím, že z těch přespolních hasiči na hasičský sport a asi orientáci nebo veškerý sporty, který potřebují udělat nějakou rychlejší přípravu nebo potřebují tretry, případně běhat z bloku. Dráha vznikla za finanční podpory statutárního města Hradec Králové a také díky vstřícnosti hokejového klubu.